Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Výzva spočíva hlavne v tom, ako prepojiť nejaké dobové reálie a mentálny svet hlavného hrdiny do jedného vizuálneho celku. Nechceli sme sa pridržiavať dobových reálií. Hrali sme sa tam veľa s rôznymi textúrami, farebnosťami, priestorom, hlavne teda toho hlavného apartmánu, hotely Esplanáde. To je moc dôležitá vec. Největší fórek byl, že vlastně skoro autentická lokace neexistuje, takže my jsme na všechno museli nějakým způsobem šáhat. To je neuvěřitelný podnik. Spoustu věcí jsme vytvořili filmarsky. Co jsme museli z gruntu vlastně postavit, tak to byla ta policejní stanice. Pak se nemůžeme divit, že to dopadá takhle. Ono je to zdánlivě vlastně jako původní, ale je to fake. U několikrát se tam objevují scény vlastně pod vodou. Tam jak plave Žižka s Kateřinou, proplává mají tunelem, to bylo celý v bazénu. Bylo to i proto, aby se mohli dělat boční záběry, tak v tom tunelu byla škvíra pro kameru. Důležité bylo, aby to byli schopní proplavat, protože to proplávali opravdu herci, jak nebyli to kaskadéři. A to bylo asi takový nejkrásnější na tom filmu, tohle natáčení. Ten film se odehrává v takovém zvláštním bezčasí, vlastně v nějaké blízké budoucnosti. Na tom se shodneme. Nechtěli jsme, aby ten film byl nějaký katalog architektury socialistického Československa. Šlo spíš o nějaký jako materiálový, pocitový vjem toho betonu a skla. Co to pro moje je? A to nějak tak jako podporuje celý vyznění toho filmu. Zázemí divadla San Carlo jsme celé postavili v klášteře v Doksanech. Maestro. Veškerý fresky na zdech jsem si nakreslila v tabletu, vytisklo se to, nalepilo se to na zdi. Pak nastoupili patinéři, kteří tam začali překrývat to patinou a dopadlo to naprosto úžasně. Wow, maestro. Wow. Český lev 4. března na ČT1.